Kateřina Vaňková a Natálie Suková podlehly ve čtvrtfinále debla na Advantage Cars Prague Open 2017 Bajzenová. Páru Buzarnesková, Fominaová po setech 5-7-2-6. Tak dámy, jaký to byl zápas? Já první. Bylo to dobrý, bohužel se nám to dneska nesešlo, protože v prvním setu hrála Katka líp, v druhém setu jsem hrála já líp a bohužel se nám to dneska nesešlo a myslím si, že obecně jako bylo to dobrý a jako, oni hráli taky slušně, oni potom prohráli jsme strašně schod, jako no ads a to pak se jako ty gamy sčítají. No. Kateřino? No, já to vidím podobně, jako byl to ku podivu celkem jakoby vyrovnaný zápas a tam hodně nás nebo mrzejí ty schody, protože tam to klidně mohlo být jakoby opačně, no, tam o pár míčích to bylo, ale tak odehráli jsme slušný dva zápasy tady, takže myslím si, že to bylo docela dobrý vystoupení nakonec. No, v prvním se to oba páry hodně ztrácely svoje servisy, čím to bylo způsobeno? No, čím to bylo způsobeno? Asi nám nešel úplně servis, nebo jsme dobře returnovali, ale zase o to líp, že člověk byl celkem tak jako v pohodě, že si řekl, že to kdykoliv může otočit, protože každý z těch 4 gemů servírujících se dal vyhrát. Takže zase to bylo takový docela dobrý. Taky, myslím si, že v tom druhém podle mě už se ty lidi trošičku líp drželi servis a myslím si, že lidi tak všichni dobře servírovali na tom kurtě, že prostě teda returnovali. Všichni dobře returnovali a nějaký ty gamy, když někdo dobře zaserviroval, tak to šlo vidět, no, ale i obecně oni hodně dobře returnovali. Druhý set jste velmi dobře začali, vedli jste 2-0, ale pak jste ztratili 6 gamů v řadě. Co se tam stalo? No, myslím si zase dvakrát no ed a pak teda bohužel tam za stavu 2-2 no ed jsem měla nahraný smeč metry od sítě, no, který prostě jsem měla zabít, no, ne, to bylo za stavu 2-3, takže místo vlastně, aby to bylo 3-3, bylo 2-4 a pak už i soupeřky začaly okamžitě o level líp returnovat a tam už to pak se jakoby hůř hrálo, no, celkově. Já taky, no, bohužel nám tam uteklo pár těch no ads i ve dvou gemech, co jsme vedli, 30-15 jsme taky prohráli, takže to se nám bohužel úplně nesešlo. Vy jste, Kateřino, měla po singlu problémy s operovanou nohou. Po prvním kole v deblu už jste říkala, že je to dobré, takže noha drží? Jo, noha drží. Ještě nějaký čas trošku to asi bude chtít, aby si zvykala na zátěž, ale je to dobrý. Dámy, jak se na kurtu vyhovíte, jak se vám spolu hraje? Mně super. Já si myslím, že máme pohodu na kurtě, když se daří a nedaří, tak zatím skoro hráli jsme teď spolu 4 turné. Tak nějak, no. 4 turné a vždycky máme radost, chceme spolu hrát a myslím si, že to je dobrý. Je to, ty výsledky jdou na tom i vidět. Kateřino? No, jak říkala Naty, jako baví nás to, je sranda, tak nějak nenervujeme se navzájem, takže pak se hraje o to líp, no. Takže vás budeme společně vídat i na dalších turnajích? Tak teďka asi ne, protože na ty letí do Ameriky na univerzitu, takže třeba příští léto, až budeme mít zase prázdniny. Takže pro vás jsou ty turnaje v Česku taková prázdninová zábava? Tak nějak. Teď tak nějak, než dodělám školu. Můžete prozradit, jak na tom se školou jste, jak daleko jste od dokončení studia? Mám ještě rok. A vypadá to dobře? Vypadá to dobře, to uděláme. A na závěr, jak byste zhodnotili svoje účinkování tady v Praze na turnaji? Dobrý. Myslím si, že dobrý. Já jsem ráda s tím, jak jsme tady hráli a dobrá zkušenost. Kateřino? Jo, já to vidím stejně. Já myslím, že jsme odehráli dva dobrý zápasy, vyrovnaný a jako byli tam vidět, jakože na čem můžeme ještě třeba dál pracovat do příštích turnajů a jo, dobře to kladně to hodnotím. Tak já vám děkuju a ať se daří. Děkujeme.